To nějak Graves dostala i počítač a říká, no tak teď na to neuvidím. No. To nevadí, my za chvilku vám dáme prostor. Ale jako takhle jako něco vidím, jako to se stane. Jako... A to je zase zdraví jako na to záda. Já jsem měl tohle věk, když, no ty dlouhé ruce. Dlouhé ruce, to máme všichni. My vás s tím nebudeme trápit, protože my si s vámi teď budeme povídat. My vás máme tady proto, abychom zjistili co nejvíc. Vy máte za sebou dvě solová alba. Ano. Je to tak. Ano. Jak vypadala ta cesta k té solové dráze po Monkey Business? No, je to něco jiný. Nejdřív pro mě to bylo jako trošku jako lexi strašidelný, protože účastnit skupina, kapela, člověk není tam sám. Ano. A když člověk jede jako na svoje jméno jako, nebo na svoji tříko, já myslím, že říká, to je v češtině, jako... Teď jako lidi přijde, Tonya Graves, a mám tam celé kapela. Mm-hmm. Ale to úplně jedno, jestli někdo, kdo je dobrý, to úplně jedno, protože to je vždycky, Tonya Graves bylo dobrý. Ale když někdo je špatný, to úplně jedno, jestli to jsem já nebo ne, Tonya Graves bylo špatný. Mm-hmm. Všechno jako na mě, ale zase jako je to jiná a zabavná, protože já trošku... ovládím všechno, ale já se snažím dělat v tým kapele, že jako my jsme trošku rodina. Já jsem trošku jakoby přísná máma, kapelník, jako logicky táta. A zbytek jsou moje milované děti. A funguje to dobře. Pojďme se ještě bavit o filmu, protože vy jste hrála i ve filmech. Ano, ano. Jak na to vzpomínáte a nechystáte nějakou další roli? Máte nějaké nabídky? No, teď akorát nechystám, ale kde, jo. Ale jestli někdo má nějaký napady, tak zaplé. Ne, já jsem, první film, co jsem dělala vůbec, bylo pro Česká televize, celovečerní, se jmenovala Iguo Igua. A to bylo taková super zkušenost, protože já jsem studovala jako divadlo, já jsem chtěla být divadlo herečka, ale nakonec jako jsem řekla, tak to ne, to není můj věc, a jsem šla jindy. Ale přijela jsem tady a ta možnost zase prezentoval a pak jsem šla do toho a já mi připadá, jako je to zábava, je hodný práce, jako není úplně jako jednoduchý, jak člověk by myslel, ale stejně mi baví. Jako stále něco nový naučí. Takže tohle máte otevřené, kdyby náhodou. Ano, tak ano. Proto. Pardon. Máte spoustu energie, poráno, to je dobře. Máme radost. Kromě toho taky i moderujete. To tam přišlo jak, tahle cesta? A tohle cesta, asi poprvé to bylo moderované v angličtině, protože to je můj mateřský jazyk. A taky já jsem hrozná kecka. Já nevím, jestli jste všimli. Ale já jsem fakt... Takže jako to asi akorát správný práci pro mě. Mm-hmm. A to je taky zábava, protože to je jako zase jiný role. A já asi, jak jsem studovala ty herectví, jako něco tam, jakoby ten zbavič jako je tam je se tam. Mnou. Je to tam. Ono, my jsme se teď bavili tady s Davidem Valíčkem, který byl taky ve Spojených státech a říkal, že ta angličtina, když člověk tam žije, tak se hezky naskočí a mluví plynule anglicky člověk. Ale když vy jste teď tady v Česku, jak vám jde angličtina? Občas, jako já nechci zní jako Ivan Lendl, ale já rozumím, proč... hele, já jsem tady 29 let, Lendl byl v Americe asi 5. Ano. Sorry, Ivany, jako. Ale je to fakt, že občas něco možný zapomenu. Občas, jako, OK, takže jestli nemůžu vzpomínat anglicky, tak co je ten český? To nevím. A já mám ráda jazyky, já mám takový guláš v hlavě. Teď jsem byla v Mexiku a nevěděla jsem, jestli jsem musela mluvit francouzštině, češtině, anglicky, španělštině. Ale jako... Ale baví to. Baví. Máte jazykovou výbavu, tak to máme radost. Ještě zjistíme potom, v jakém jazyce přemýšlíte, ale teď už pokračujeme v dobrém ránu. Máme se na co těšit. Určitě.